Dobrý den. No, možná si říkáte, tohle není Bed Wars. No, není to Bed Wars. No, protože mám na kanále pořád jenom Bed Wars, tak jsem se rozhodl, že uděláme nějaký survival. Takže dejte like. Dříví. Tak. To vede hluboko. Co máme tady? Tady není žádné železo. Aha. Aha, tady máme železo. To je spawner. Zničit. A. To není moc dobré. Kámo, Enchanted Golden Apple, kámo, já prostě mám nočepl, kámo, z druhé čestky, co najdu v mém světě. No way. Kámo, to jsou jako vážně jenom 2 železa, jako to je to. Přísun surovin. No, to je ten krásný cherry barn. Blízko. To je jenom série, že jo, takže blízka by se hodilo. A taky nějaký jídlo. Nevadí. Kam tam to zmizelo, ty kytky dostalo. What? Kam ty kytky zmizely? Máme nějaký železo, to je super. Oh, vesnička! Tak, počkej, máme tady blacksmith. Takže, počkej, to máme, ne, nemám. Počkej, máme. Tak já doufám, že to budou mít aspoň nějaký belíky sena, tady je loot, 100%. Tak to je tady loot. Tady je loot. Jo, dobrý, to už dává smysl, tady to. Tak to asi úplně ne. Počkej. To mi přijde jako dobrý díl. Už to ani nemá. To je chcípák. Chyba. Tak, máme 9 železa.